prezentaci. Tak jo, já děkuji Vítkovi za uvedení. Dnes máme prezentaci, jsme sponzorem poslední soboty, možná se si všimli těch časopisů, ty tady nejsou od Habu, ty jsou tady od nás, takže si můžete potom odníst, aby s tím neměli zbytečný starosti, co s tím tady nechce dělat. A já vám teda ukážu, jak používáme NetWeby u nás v Mladé frontě. Nejdřív bych se představil sám, protože sice se věnuju celý život webu, ale jiným způsobem než většina z vás. Já jsem strávil 7 roků po škole na německý burze, kde jsem dělal weby, především intranety v C a v C++, to si nedovedete asi představit. Z té doby mám představu, co to je správa velkého množství legacy kódu. Spravoval jsem svýho času asi půl roku tým, který měl na starosti 2 miliony řádků kódu. Většina z toho byla v COBOLu, C a výjimečně C++. Po angažmá na německý burze jsem byl pozván do Prahy, abych se stal technickým, abych se stal ředitelem vývoje ve firmě Opeer. Dělali jsme rozšíření pro Firefox, bylo to rozšíření na peer-to-peer sdílení souborů. Byl to startup financovaný venture kapitálem, který po 2 letech vyschl. Pokusili jsme se ještě zachránit ten tým takovým způsobem, aby jsme mohli pokračovat spolu, že jsme se pokusili prodat Google. Jelo nás 6 vývojářů do Curychu, dělali jsme nějaký čtyřkolový pohovory. 4 z nás uspěli, 2 neuspěli, do dneška tajíme, kdo neuspěl, aby jsme mohli všichni říkat, že my jsme to nebyli. Ale bohužel se nám to tedy nepovedlo, takže nevznikla v Čechách vývojová pobočka Google, máme tady jenom ten marketing. Nepovedlo se nám prodat se Google, za to se nám podařilo pokračovat u Mozilla, protože jsme dělali rozšíření pro Firefox, tak jsme získali kontrakty, 4 vývojáři z nás u Mozilla, já jsem měl taky kontrakt. Po 3 měsících jsem usoudil, že práce z domova pro mě není to pravý, takže v současné době, nebo skončil jsem asi s tím, že jsem udělal 30 bugů do Firefoxu číslo 2. A včera jsem kontroloval, že ten kód tam ještě nikdo neodstranil, takže ještě pořád ve Firefoxu jsem. Tak, to bylo Mozilla. Po Mozilla jsem tedy šel do firmy FunPower. To byla firma, kde jsem potkal několik zajímavých lidí. Jedním z nich byl Vašek Stoupa. Ten tehdy dělal nějakou konferenci, která se jmenovala PHP Frameworky. Bohužel odešel teda, už byl do výpovědi, když jsem já přišel. Nevím, co se z té konference vyvinulo, ale... Tak a po FunPoweru, jo, ještě jsem tam potkal Erika Ferčáka, s kterým jsem potom dělal nebo s kterým teďka dělám Mladý frontě. Tak, kromě takového mého zaměstnaneckého života jsem měl taky nějaký open sourceový projekty, ty většinou už umřely. Jediný, na kterým se ještě spolupodílím, je VinSCP, možná VinSCP znáte. Je to možná jeden z nejúspěšnějších softwarů českého vývojáře, napsal ho Martin Přikryl. Ten software má v současné době asi 1 000 000 downloadů měsíčně. Já dělám pro tohle ten projekt hosting, takže mám nějaký server v Německu, nějaký v Americe. Snažíme se z toho projektu nějakým způsobem, v čem bychom mohli poradit, ne jak ten software psát, to je něco jiného, spíš o to, jak monetizovat. Až budete mít 1 000 000 downloadů měsíčně, tak přijďte, já vám poradím třeba, jak se dají zlepšit příjmy z toho softwaru, dá se z toho docela dobře žít. Nebo Martin Přikryl by z toho mohl žít, kdyby chtěl. Tak a ještě jednu věc řeknu, že kdybyste měli ten projekt, tak SourceForge za váma nepřijde a neřekne vám, čím jsme původně hostovali na SourceForge, tak SourceForge nepřijde a neřekne vám, pánové, vy nám děláte velký příjem, pojďte se nějak podělit, my vám ty peníze nějaký strčíme do kapsy, ne, ale pokud ty příjmy tomu SourceForge vezmete, dáte to na svůj server, on si toho SourceForge všimne a potom přijde s nabídkou, ale to už je pak pozdě. Takže to je VNSCP. K nástrojům. Chtěl jsem tady ukázat, že David Kovy není poslední, kdo používá FAR, takže já jsem ještě jeden z těch uživatelů FARu, pro něj používám VNSCP plugin. A puty Excel, z toho Excelu vidíte, že už nejsem úplně programátor, jsem už trochu manažer. A na Linuxu nebo na Linuxu na serveru používám teda CentOS a tohle jsou nástroje, které používám každý den. T-Shark a TCP Dump, to jsou věci, které vám zachrání život asi v poslední řadě, to je ta poslední verlička, kterou použijí, když nevíte, co se vám v síti děje. Tak, teďka k Mladé frontě. Takže my jsme jediná firma, která se jmenuje Mladá fronta. Jo, teď očekávám, že přijde nějaká otázka. Kdo tu otázku položí, tak vyhraje tuhle tu knížku. Jo, takže v té knížce, teda v té otázce musí být nějaký klíčový slovo, který očekávám. Takže má tu otázku někdo hned teď? Pokud ji nemáte, tak kdykoliv se zeptáte někde v průběhu. Pokud to slovo použijete, ta knížka je vaše, je to knížka z našeho vydavatelství. Nakladatelství, kde se tyhle ty věci pletou. Takže my jsme nakladatelství, vydáváme knížky, vydáváme časopisy, teda takhle jsme nakladatelství, vydáváme knížky a jsme vydavatelství, který vydává noviny. A teď tady ty noviny, které jsou zmíněny, jsou ty jediný E15. Takže jestli přijde teďka ta otázka, ještě nepřijde,
neděláte ji dnes? Správně, takže ta knížka je tvoje. Takže ano, my neděláme i dnes, neděláme MF dnes, nejsme Mafra, my jsme Mladá fronta, děláme knížky, děláme časopisy, děláme nejčtenější ekonomický deník v Praze, to je to E15. Ty časopisy, které tady vidíte, mají jak podobu papírovou, ty vidíte tam na tom stolku. V tom prvním řádku ty časopisy existují i v iPad verzi všechny. Tak a my tady, já s Erikem, jsme z online divize, takže ta vznikla v roce 2008, já jsem do ní vstoupil v roce 2009 a v roce 2009 jsme začali dělat první weby. V současné době máme asi 40 webů, máme 3 programátorské týmy, v každém týmu jsou většinou 3 programátoři, jeden webmaster, nebo HTML coder, jak tomu říkáme u nás, a o všechno to se starají 3 admini. Nějaký čísla za únor, měli jsme 500 bugů vyřešených, 1000 commitů a 2000 hodin jsme na tom strávili. Programujeme nejčastěji v PHP, v ASP.NET, v JavaScriptu, v Pythonu a v Perlu. Z frameworků nebo CMS používáme Nete, WebAS, Spaghetti Code, Zend, Drupal, WordPress a ModX. Pokud píšeme nějaký nový weby, tak je píšeme vždycky v Nete. Všechno ostatní, co tam vidíte, jsme zdědili, nebo je to výsledek akvizicí. Naše publikum v současné době jsou 2 miliony reálných uživatelů za měsíc, takže jsme v první desítce českého internetu. Co se týká reklamních příjmů, tak je to ještě trochu lepší, jsme 4. Takže naše reklamní příjmy jsou 100 milionů korun za rok. Tak, to nevím, co bylo. Takže to byly čísla, tady jsou nějaké loga. To, co tam vidíte největší, to je E15, to je naše vlajková loď, ta je napsaná v Nete správně. V Nete je napsaných ještě spousta ostatních webů okolo, vy budete znát spíš weby Živě a Mobilmanie, které nejsou napsány v Nete, proto jsou tam takhle malinkatý. Tak, ale špetka Nete v každém z našich webů, je to společná hlavička a je to pás s články z ostatních webů. To je aplikace, který říkáme RSS, to se trochu hodí tady do hubu. Ta nějakým způsobem stavuje RSS ze všech našich webů, dodává do toho nějakou logiku a pak je podstrkává ostatním webům. Kromě toho Nete pohání i naše iPadový a iPhoneový časopisy, takže všechny aplikace. Časopisy máme dělané v nějakém Adobe, ale aplikace, jako je E15, recepty a FitWeb, máme různý verze pro iPad a pro iPhone, tak ty všechny pohání na backendu Nete. Tak a teďka, až k nám přijdete jako nový vývojář, tak hnedka první den pravděpodobně se nebudete moc vymlouvat na to, že musíte nastavovat prostředí, protože spustit si u nás web je otázka několika minut. Takže takový vývojář, který k nám přijde, dostane počet na vývojovém serveru, vyčekáte si repozitory, spustí jeden příkaz, ten mu řekne, že si musí napsat svoje číslo portu. Každý vývojář má u nás přidělený rozsah 100 portů. Spustí ještě jednou ten skriptík a ten web už mu běží. Takže už v tomhle okamžiku se kdokoliv může podívat na ten váš web a vy s ním můžete začít pracovat ve svým oblíbeným editoru. Potom, když máme udělaný tím způsobem to prostředí, tak můžeme, toto bloku asi nedokážete přečíst, ale vlevo je seznam vývojářů a ve sloupcích jsou potom produkty, na kterých se pracuje, takže je potom vidět, kteří vývojáři pracují na kterých webech, naopak, který web ovládají kteří vývojáři, takže můžete se potom podívat na libovolný web toho vývojáře, který na něm pracuje. Teď zmíním, jakým způsobem pracujeme se sdílenýma knihovnama. My jsme si prožili svůj dependenci, měli jsme spoustu produktů, spoustu knihoven a teď, když jsme měli někde něco upgradeovat a ty knihovny byly nainstalované a byly sdíleny na serveru, tak s tím byly vždycky problémy. Takže jsme se rozhodli, že to vyřešíme jednou provždy tím, že ty knihovny přibalujeme do těch našich webů. Protože naše weby a k tomu deploymentu se dostávají do produkce jako RPM balíčky. Tak jsme to vyřešili takým způsobem, že v repozitory toho konkrétního produktu máme odkaz na externí repozitory, kterým si přelinkováme malinký části těch ostatních, takže stačí editovat si v každém z těch produktů jeden tuto property a potom může vidět, jaké produkty používá. Protože to je u všech produktů stejný, je to na všech webech uděláno stejně v každém repozitory, tak můžeme z toho vygenerovat tabulku závislostí nebo co kdo používá, který produkt. Takže tady v té tabulce vidíte, že to je vyfiltrovaná pouze na komponenty, které obsahují slovo Nete. Takže vidíte, který náš web používá, jakou verzi Nete. Jestli se divíte, jak to jsou nízké čísla, tak věřte tomu, že je to dán za to, jak jsme byli progresivní a začali jsme programovat v Nete prostě hrozně brzo, hrozně rychle jsme tam udělali velmi mnoho webů a dnes už není síla na to
přejít u těch starých webů na novější verzi. Životní cyklus bugu. U nás používáme Bugzilla, takže všechno, co se řeší, je bug. Takže ne, i když to je feature, tak je to taky bug. Takže je to jednoduchý, vývojář se podívá do Bugzilly, tam má seznam bugů podle nějakých priorit, on si vezme vždycky ten první, přiřadí si ho, opraví ho a nakomituje ho. Používáme Subversion, ty důvody pro to nějaký máme, jeden z nich je i lenost přejít na Git, ale možná nás to taky dožene, ale myslím, že tam jsme měli trochu problémy s těma hookama, který uvidíte, že tady máme, a to v Gitu, co jsem jenom zaslechl, není úplně snadno řešitelný. Pokud s tím máte nějakou zkušenost s postkomitama a prekomitama hookama, tak jde to líp, tak výborně, tak to nás slyším. Takže tady ten commit message obsahuje u nás číslo bugu a obsahuje nějaký popisek, který musí mít nějakou minimální velikost nebo délku a na konci napsáno, kolik hodin. Díky tomu potom můžeme počítat, kolik hodin jsme strávili na kterým webu, můžeme to použít nějakému vnitrofiremnímu šlování a takovýhle různý věci. A po tom commitu následuje řada kontrol, takže my kontrolujeme klasicky PHP lint, kontrolujeme, jestli tam není na začátku souboru ByteOrderMark, který nám dělá problémy občas potom na webech, kontrolujeme coding rules, jestli jsou dodržovány, a kontrolujeme při komitování statického obsahu, jestli ty obrázky není možno lépe optimalizovat. Takže se nám nemůže stát, že se nám na web dostane obrázek, který prostě není optimalizovaný pro web, protože to kontrolujeme v okamžiku komitu. A na konci poslední věc toho komitu je SCM bug, což je nějaká věc, která nám propojuje Subversion právě s tou Bugzillou. Takže ta kontrolu, jestli ten bug, do kterého to přiřazuju, do kterého komitu, jestli ho mám přiřazený, a jestli ta repozitory odpovídá tomu produktu, pro který je ten bug. Na konci nastavím bug na fixed, ten commit se mi objeví automaticky v Bugzille, můžu si ho rozkliknout, můžu se podívat na ten div, který jsem tam nakomitoval. Takže celkový stack těch našich nástrojů je Subversion, Bugzilla, SCM bug, VUEC, a k tomu ještě používáme dokuviky, které jsou všechny propojené. Teď možná někdo řekne, proč nepoužíváme track, ale zkuste používat track, když máte 40 produktů, a zkuste si v něm něco customizovat. Takže jako já používám Bugzillu asi od roku 2005 a ta moje Bugzilla už je úplně jiná, nebo ne, úplně jiná není, ale je o dost jiná než ta standardní, takže už se jí prostě nedokážu vzdát. Takže máme ten bug ofixovaný, tak teď jakým způsobem ho dostaneme do produkce, takže dostáváme si k deploymentu. Vývojáři normálně pracují u nás ve standardním v trunku, nebo ve větvích, které jsme vzpomenuli, trunk, branches RC a branches stable, takže teďka musím ten bug dostat, nebo celý to, co je současně ve trunku, dostat do RCčka. Na to mám jenom jeden příkaz, takže teď je to v RCčku, teď by se to testovalo, ten balík by se nasadil do testovacího prostředí, já to přeskočím testování, normálně to neděláme teoreticky, a já ho teda rovnou promutnu do stable, takže v tomhle okamžiku už ho mám zase ve stable, můžu ten balík znova upalit. Ten upalím tímhle jedním příkazem řeknu, že chci upalit RSS Hub, to je ten produkt, a za ním následuje ta větev v té subverzni. Teď se mi to začne balit, takže se to vyexportují se různé věci z toho subverzionu. Rozhodně se nebalí to, co ten člověk má sám checkoutovaný, balí se to, co je v repozitory. Takže se nemůže stát, že bych náhodou ubalil balíček, který nikdo jiný nedokáže po mně opakovat. Názvu toho balíčku tady na začátku je vidět, já to tady nevidíte, můžu tam ukázat myší nebo ukazovat, to je tady. Tady, to je číslo verze toho produktu a za ním je číslo revize, takže se ten balíček vždycky dá postavit znovu, protože není to dělané z toho, co má člověk u sebe lokálně. V průběhu toho buildu se dělá i minimalizace JavaScriptů, minimalizace kaskádových stylů a tak dále. Jakmile to mám hotový, takže balíček se mi udělal, tak já ho můžu nainstalovat. Takže v tomhle okamžiku ho mám nainstalovaný v testovacím prostředí a ještě ho můžu uploadovat do produkce, do repozitory. Tak, teď je to hotový. Takže takhle rychle jsem si dostal balíček do testovacího prostředí, dostal jsem ho i do produkce, kde teda není nainstalované, současně by tam je pouze v repozitory. Ale jestli znáte, jo, takže ještě tohle to ukážu, tohle to je seznam webů, které jsou připravovány k otestování, tady v tom sloupci třetím, packages, package je vidět, v jakém stavu ten balíček je ubalený, takže jestli to je RCčka, nebo jestli to je stable. A já jsem teďka tady na tom řádku, jdu tam myší, jestli to vidíte, tady já jsem teďka ubalil ten RSSH, ve stable a byl jsem to já, kdo ho ubalil, takže jasná odpovědnost za toho, kdo to ubalil, ten balíček.
No, ale v produkci potom už je to jednoduchý, takže v produkci se to pak už nainstaluje na CV pouze pomocí Yumu, takže Yum update mfrssh a nainstaluje to. Není to úplně jednoduchý, protože těch webů, kam se to musí dostat, je víc. Ne na všechny tyhle servery to budeme dávat, budeme to dávat pouze na weby, na servery, které servírují obsah, to znamená Nginx, tady nějaký ukazovátko, nebo není. Vidíte to myš, nebo ne? Já možná popíšu trochu tu architekturu. Takže vidíte tam na začátku nějaký dva firewally, vždycky to je nějak zdvojený, aby pro případ výpadku běžel ten druhý server, je to spojený pomocí VRRP. Takže na začátku je jeden pár firewallů, za mě jeden pár H-proxy serverů. H-proxy servery u nás používáme k tomu, aby dělali load balancing mezi různýma backendama a ty backendy můžou být buď to Apache pro dynamický obsah nebo Nginx pro statický obsah. Takže v tom balíčku mám standardně všechny kaskádové styly, mám tam JavaScripty, ale potom ten balíček nainstaluji jak na ty Nginx, tak na ty Apache a H-proxy. Potom rozdělí podle koncovky těch souborů ten trafik na jeden nebo na druhý server. Instaluje se to potom kromě těch Nginx a Apache, se to instaluje na aplikační server, protože některý z našich starších webů používají v přístupu do databáze Pythonovský RPC servery a s nima si povídají přes XML RPC. Potom tam už akorát vidíte, že používáme, u těch ostatních používáme DB, protože máme jednu, no, máme víc těch master databází, ale typicky, že každý produkt používá jenom jednu, každý web jenom jednu master databázi, ale může používat víc read-only replik, takže jsme řešili nějakým způsobem, nevím, jestli to je obecně v řešení u nás, to nebylo úplně jednoduché, ale vzhledem k tomu, že tam vzniká zpoždění těch read-only replik, tak musíte zajistit třeba, že když vkládáte do té databáze něco, tak potom musíte, jakmile se dotknete write databáze, tak už musíte pokračovat v tom samém requestu jenom s tou write databáze, abyste si vyčetli správně ty data. A pokud to zpoždění je větší, a to zpoždění může být i tak větší, tak je lepší si do session napsat, že máte používat i příští třeba minutu pořád jenom tu write databázi, aby se vám nestalo, že vyčtete starý data. Tady jenom ukážu, řekli, že máme datový centra dvě, teďka jsme se, to, co jsem ukazoval já, to je to NETE, to běží v pražském datovém centru, máme ještě jedno datové centrum v Brně, kde běží ty brněnské weby, které jsou napsané všechny v ASP.netu. A tohle není úplně optimální, že mám některý servery v Brně, je to tím, že jsme ty servery získali, nebo respektive, když jsme dělali akvizici Computer Pressu, takže jsme získali kompletní dva reky v Brně. My to budeme sestěhovávat, čeká nás to tenhle ten rok, máme docela ambiciozní plány, co s tím chceme udělat, jestli někdo z vás chce být nebo je admin, tak jednoho hledáme. Když už jsme v té produkci, tak vám ukážu, jak monitorujeme, nebo že monitorujeme i rychlosti těch webů pravidelně, měříme to, analyzujeme to každý týden, jestli se něco nezměnilo, aby jsme viděli nějaký trendy. Tady vidíte, že průměrná rychlost našich webů je 300 milisekund. To není něco, čím by se člověk mohl úplně chlubit, ale je to daný tím, že máme firmu, která je zaměřená na long tail. K nám lidi chodí hodně z vyhledávačů, máme stránky, kde máme hrozně moc obsahu a ty stránky nemá smysl kešovat, protože roboti na ně přijdou jenom jednou za den. Jako když máte desítky tisíc stránek, na který chodí robot, tak to moc nezrychlíte. Jestli se ptáte, co je ten nejrychlejší web, ten, co je tam dole, tak to je náš špagety šampion, to je Dama.cz. Ten web nemá kešování, nemá ani memcache, nemá žádnou jinou cache. Nemá dokonce ani třídy. A ten web je z našich webů všech nejrychlejší. Jsme schopni dosáhnout tyhle rychlosti taky, myslím, že toho dosahujeme na homepage E15, a to protože tam jsme připraveni na to, že ta stránka se nemění tak často tak, a chodí tam hodně lidí, takže tam jsme stejně rychlí. Ale stalo nás to hodně vypětí, hodně sil. Monitoring dostupnosti. Kromě toho, že měříme, jak ty weby jsou rychlí, tak měříme, jakou mají dostupnost, jaký to má barvy tady na tom, jo, docela to jde. Asi z toho nepoznáte, co tam je za čízlíčka, to je možná dobře. Tady ty weby, které patří NETE, to je ta první část, tohle to nahoře. Já tu myš nevidíte, já jsem si to nezvýraznil. Tady ta první část, to jsou NETE weby. Jestli vás zajímá, co jsou ty, jestli vás zajímá ta červená a oranžová čára, tak to je taková věc, která mě vždycky si vzpomenu, co to bylo, když se koukám na výplatní pásku, takže já jsem odpovědný za to, že tam tyhle oranžové a červené čáry nebudou. A vidíte, že za poslední čtvrt rok to nebude nic moc. Ta první věc to byla částečně, na to se vymluvím, že to byl výpadek i monitoringu, protože tam došlo k dropování paketů i směrem ven při měření. Ta druhá věc, tu můžu popsat trochu podrobněji, to je tenhle ten sloupec oranžový.
kde si možná všimnete, že ta horní půlka, což jsou pražský weby, je oranžová, a ta spodní není tak oranžová, ta je tak trochu žlutá, ještě hezky žlutá. Ale tady vidíte jednu věc, která je trošičku oranžová, a to je Mobilmania. Takže teď, když se podíváte do toho sloupce, který jsou týdny, tak si možná vzpomenete, co před 3-4 týdnama na Mobilmania bylo za zajímavý článek. Byl to iPad správně. Takže iPad nám zhodil pražský datacentrum, a to díky špatné implementaci v tom RSS hubu. To znamená, že na RSS hubu, na tom pásku s článkama z ostatních webů, byla taková drobná chybka, že místo 20 článků v tom pásku jich bylo 80. A místo, aby se ty obrázky ukazovaly vždycky jenom ty, které jsou zobrazené, tak to bylo blbě nakodované a stahovalo se těch obrázků vždycky 80. Takže kdokoliv přišel na Mobilmanii, ten způsobil 80 hitů na obrázky v celkové velikosti, sice nemluvím, asi 600 kilobajtů. Takže tohle to způsobilo takovou, ta návštěvnost na té Mobilmanii byla enormní v ten den. A lidi to reloadovali, Bůh ví, který prohlíže, že jakým způsobem dobře reloaduje, ale stáhli toho skutečně mnoho. A no, u nás, ono by to ty servery normálně nesložili, že bohužel se nám stalo to, že na jednom ze serverů, a to jak jsem ukazoval, tak to bylo Haproxy. Na Haproxy nemáme paketový filtr, ty máme pouze na těch firewallech. Ale pokud se aktivuje ten paketový filtr, to stačí, aby jste si spustili IP tables na tom stroji a už se vám natáhnou moduly do jádra na netfilter a otevře se vám tam tabulka na IP kontrakt. A ta tabulka má standardně 64 000 spojení. A pokud se ty spojení nějakým způsobem neuzavřou korektně, tak vydrží na tom serveru ještě 5 dnů. Takže tenhle ten timeout způsobí potom, že stačí, aby párkrát, aby se ten server trošičku stal do stavu, kdy překročí těch 64 000 a my dosahujeme 64 000 spojení za sekundu poměrně běžně. A najednou vám ta síť přestane fungovat a pořádně nevíte proč, protože tam vůbec ten IP tables nebo ten netfilter, ta IP kontrakt tabulka na tomhle serveru být neměla. Tak a teďka myslím, že už jsem se dostal ke všemu, jo. Takže teď předám slovo Erikovi, který řekne něco o doplňcích. Jenom jsem ještě chtěl říct, že pokud, jako já jsem vývojář, který se stal technickým ředitelem, takže jsem pod sebe dostal i ten provoz. A můžu vám teda říct, že pokud máte tu volbu, jestli volit vývojáře nebo admina, tak dělejte vývojáře. Jo, je to skutečně mnohem jednodušší. Je jednodušší pochopit, jak funguje nete, než pochopit, kde se vám sám od sebe nahod naskočí tabulka, IP kontrakt. Starat se o ty stroje prostě je vždycky trochu magie, prostě ten rozsah toho softwaru a rozsah operačního systému není úplně srozumitelný, nebo není porovnatelný, takže kuste programátoře, jak se teď svýho koupíte. Můžu dotaz? Prosím. Jak děláte ty RPM-ka? Máte nějaký shellový skript, nebo používat nějaký continuous integration server, který to dělá? Tohle jsou shellové skripty, je to normálně z repository vyčekoutovaný specs file, ale continuous integration je věc, takový poslední krůček, který nás čeká, který chceme udělat. Takže my to děláme právě všechno, co tam máš, ty pre-commity, teda kromě těch základních na check syntaxe a tak, tak všechno dělá prostě integration server všechno, včetně těch RPM, jak je prostě a nasazování do prostředí, testovací a tak. Tak se o to může povolit. Jo, určitě. Tak ještě možná potom bude prostor na dotazy později, až to Erik dokončí, a nebo možná někde úplně jinde, tak teďka si můžu prosit Eriku. Ahoj, to já vám v prvním radě porovím, že ten slide jsem nepísal já, tak to guru, protože je zrazilo. Já vám dnes povím v krátkosti o pár doplňkách, který v nás vývojáři používají vlastně denně, my se střetávají. Tak prvým z nich je OVCache. Som rád, že tu niekto spomenul, že mám problémy s cacheovaním. My sme mali tiež. A tá OVCache to vyriešila relatívne dobre. To OB je skrátka od Outlook Buffering a tá cache som nás používal na cacheovanie celých HTML stránok, ktoré vkladá na disk ako súbory. A je to taký wrapper okolo NT, pretože už keď máme nacacheovanú celú stránku, prišlo nám hlúpe načítavať NT, aby sme si niekde tú stránku celú vytiahli z cache. Takže celá tá OVCache je niekde v bootstrape a zachytává ten výstup z toho nete. Má to taky dobrý side effect, že ju můžeme použít aj na jiných weboch, které dnes jsou nete. Ako jste mohli vidět na těch slidoch, opět asi dozadu, naša infrastruktura je tvorena tak, že webové servery jsou dva, to znamená jeden web je obsluhovaný dvoma webovými servery, dvoma apačmi. A tým pádem jsme se dostali k tomu, že jsme museli vyřešit, ako alebo kam ukladat tu cache, aby jsme mohli invalidovat na obou serverech zároveň. Taky náš první pokus byla
invalidácia, že hodíme to na sieťový disk, tie súbory, pripojíme to cez NFS, obidva servery to vidia, keď to invalidne jeden, je to invalidované pre ten druhý. Lenže čo sa nestalo, bolo to, že to NFS je pomalé. A druhá vec bola tá, že ak by sa náhodou ten disk odpojil, spojenie spadne, prestane mu tá OVCache fungovať na všetkých serveroch, ktoré máme. Takže sme dali hlavy dokopy a spravili sme tú invalidáciu cez webcache. Súbory sa ukladajú na každý ten webový server zvlášť na lokálny disk, aj za cenu toho, že jedna webová stránka sa zakešuje vlastne dvakrát. Proč to teda ukládáte do memcache? Já to vysvětlím. Do memcache ukládáme len timestamp. A vlastně. Proč to nemůžete z stránky? Protože memcache má limit 1 mega na stránku. Čo je jako... 1 mega textu je veda, ale máme naozaj stránky, které pro vás vidí roboti, kde máme zoznam. Pro vás vzpomením Orbion, kde je zoznam všetkých hotelů v regionu, pro vás. A ta stránka má pro vás prekročit to mega, nezakešuje se. Tak, vlastne k tomu memcache ukladám len timestamp, ktorý si ten OVCache číta, prípadne ho mení a podľa toho tá druhá inštancia vie, že sa má tá cache u nej invalidovatejšie. To je práve ten lepší failover. Jo, to nie je ten lepší failover. Ten lepší failover je v tom, že ak prestane z náhodou fungovať memcache, čo by sa nemalo stať, ale budíš, tak tie servery aj tak cacheujú lokálne a tá cache stále funguje. A môže tam sa stať to, že jeden server niečo zinvaliduje a ten druhý to ešte nevidí a ponúka stále starý obsah, ale tých užívateľov sa to nedotkne, pretože HProxy rozdeľuje requesty tak, že keď príde prvýkrát užívateľ na naše weby, dostane cookinu a tá cookina určuje, či bude vidieť požiadavky z webu 1 alebo z webu 2. A tým pádom stále vidí ten istý server. Takže niektorí užívateľa videli iný obsah ako druhý, ale nestane sa, že by jeden užívateľ videl na striedačku starý a nový obsah. Stále sme tam ponechali možnosť lokálnej invalidácie, to znamená, robíme to tak, že v tom adresári tačneme súbor a celá cache na tom serveri sa invaliduje. Táto zmena sa nepropaguje na ostatné servery a to je z toho dôvodu, že keby sa náhodou jeden webový server zbláznil a začal cacheovať nejaké nezmysly, tak tú chybu môžeme opraviť a zinvalidujeme cache iba na tom jednom serveri, pričom tá druhá cache, ktorá je stále dobrá na tom druhom serveri, ostáva. Ja som tak počul, že každá tá dobrá prednáška by mala mať graf. Chcel som vám tu jeden graf ukázať. Bol to prípad, keď sme tu OVCache nasadili na nejaký web a bolo vidieť, ako ten response time bol veľký a on bol strašne malý. Žiaľ Bohu, nedostali sme tie dáta, už ich nemám aj takéto staré. Tak som to musel nakresliť. Takže ako môžete vidieť, je to nejaký web, povedzme 15. Popísal som osy, pretože keď sme to skúšali, tak nikto nevedel, čo to znamená. Tak dole máte dní, ale nemáte čas odozvy a vidíte to. Ešte je tam chyba, že vraj grafy by mali ísť stále takto smerom nahor, ten ide nadol. No ale, takže snad to stačí. Tak, druhou vecou, ktorú používame denne, je MFBot. MFBot je skrátka od MF plus HUBot, pričom MF znamená mladá fronta. A HUBot je četovací bot, ktorý používali ľudia z GitHubu a uvoľnili ho pod open sourceom. Je napísaný v Node.js a CoffeeScripte, čo nám prišli ako také, alebo prišli, oni sú tu také cool technológie v dnešnej dobe. Tak sme si povedali, že to vyskúšame u nás nasadiť na nejakom projekte internom, vyskúšame si čo ako. Ten HUBot je celkom silný, má v súčasnej dobe okolo 200 pluginov v oficiálnom repozitári, my používame dva. Tak, prvým z nich sú komity, to znamená, kedykoľvek niekto niečo komitne, tak sa to objaví v našom spoločnom čete. Má to tú výhodu, že ľudia navzájom vidia, na čom ten druhý človek pracuje, aj keď sedí niekde úplne inde. Ako je to implementované, tak je to normálne v SVN-ku je post-commit hook spravený, ktorom malým skriptíkom pošlem na Redis, to vidíte asi tretí riadok zo spodu, pošlem na kanál commits nejakú správu, nejaké data, o tom komite a v tom plugine pre ten HUBot si tu vlastne zase na tom kanáli počúvam, aké správy chodia a tie správy s nejakým spôsobom spracujem a pošlem ich na ten chat. No, druhým takým doplnkom, ktorým používame pre tých vývojárov ešte aký zaujímavejší, to je náš jedálny lístok u nás v kantíne.
Je to dobrý spôsob, ako určiť, kto má aký veľký hlad, pretože môžete vidieť, že jeden užívateľ tu písal už o 11. Ale sú ľudia, ktorí to už tam píšu pred 10. Je to, táto implementácia nie je ničím zaujímavá, jednoducho skrepujeme nejakú domovú stránku a to zobrazujeme. To mi pripomína, tam sme narazili na problém, že Node.js a vlastne funguje celkom pekne, ako náhle, ale používate iné enkodovanie ako UTF-8 v stringoch, narazíte celkom tvrdo. Preto aj táto stránka je v nejakom inom enkodovaní ISO 8.8.5.9.2, myslím. A mysleli sme si ju preparsovať nejakým PHP skriptom, ktorým sme to skonvertovali do UTF-8. Čo to mám ďalej? Jo, už viem. Ten MFB mal nejakú dohru u nás. A to takú, že sme si tie technológie vyskúšali a zistili sme, že je celkom dobré. Tak sme implementovali stylus pre našich webmasterov. Ondrej to spomínal asi dvoma slovami, že keď sa balí balík, tak sa minimalizujú všetky JS súbory a CSK. Tak naši webmastery môžu od asi mesiaca dozadu používať stylus, čiže niečo ako LESS, CSS, keď to niekto z vás pozná. Je to ako CoffeeScript pre CSS. Môžu používať premenné a funkcie a podobné veci. Pre nich je dobré to, že oni si ten súbor u seba vytvoria cez náš vlastne nejaký malý helper v NetSea ho inkludujú do šablony a nemusia sa o nič starať, je to pre mňa automaticky preložené a do produkcie sa to dostáva ešte minifikované a zbalené v jednom súbore. A takisto ako som si vyskúšal ten Redis, Redis je taký memcache, ale trochu lepší a tam plánujem to, že nahradíme sessiony, nebudeme ukladať do memcache, ale do Redisu, pretože Redis na rozdiel od memcache má tú výhodu, že dokáže ukladať svoj stav na disk. To znamená, ak by sa nám zrútila memcache, tak odhlási to všetkých užívateľov a aj keď ju naštartujeme, aj keď sú odhlásení, začal čo Redis si dokáže ten stav načítať späť a pokračujeme tam, kde sme boli. Oh. Tak, samozrejme máme ešte aj nejaké iné zlepšováky, u nás ide o tú efektivitu na prvom mieste, toto je jeden z nich. A keby som tu mal graf, produktivitu práce nemeráme, ale ten by šiel tiež takto nejak po zavedení tejto ikonky. Tak, ja myslím, že to je z mojej strany všetko. Ja podám späť slovo Andrejovi. Tak jo, ja děkuju Erikovi, takže přeskočím ten jeho poslední slide a to je už náš úplně poslední. Takže, slyšel jsem tady spoustu vývojářů, kteří začali používat Node, kteří by ho chtěli používat. Pokud to chcete dělat za peníze, tak můžete přijít k nám. Naše kanceláře jsou asi 10 minut odtud. Pracujeme někde na Koší, v Košířích u Podlářky. Hledáme současně době PHP developera, webmastera a Linux administrátora. Takže pokud máte zájem, tak nás můžete kontaktovat tady na těch adresách. A to je myslím za nás všechno.